Už. Tam nebyla, byla tam. Ještě jednou, Peťu. Ještě jednou proběhněte. Tak, tak, tak. A teď udělejte. Jo, ne, ještě běhá. Aha. Tak, to je ono. Dejte. Konec. První pomoc. Kdo umí dávat první pomoc? Ale jestli to sleduje Ošu, jako mi na kameru tady. No. A ještě roznošku. Ne, aby to byste si měla ublížit. Peťulo, šéf jde, Peťulo, šéf jede. Ty ve, šéf, dělej. Hele, už je tady, už je tady, už je tady.